Tak zbývá nám minuta a půl, tak asi pomalu, pomalu tedy zahájíme. Tak já jsem moc rád, že si že mohu uvést Pavla Tišnovského z Red Hatu, který je legenda českého internetu, alespoň řekl bych v Linuxové komunitě, který nám něco poví o použití programovacího jazyka Rust na produkčním systému. Tak, máme sice minutu před, ale já myslím, že můžeme pomalu začít. Tak, Pavle, můžeš mluvit. Díky Ondro za uvedení. Takže, jak už Ondra říkal, pracuji v Red Hatu, což je dneska IBM. A budu vykládat něco o programovacím jazyku Rust, což je taková v podstatě zajímavá věc, protože my vlastně v Red Hatu Rust používáme, ale není to moc vidět. Vlastně populárnější jsou jiné programovací jazyky a já zkusím vlastně na té přednášce na začátku říct, proč tomu možná tak je a co by se s tím dalo dělat. Jinak Rust se ukazuje jako jazyk, který podle mě má budoucnost i přes nějaké problémy, které teď doprovázejí jeho vývoj kvůli změnám v organizaci Mozilla, ale podle mě je teď Rust jako v dobrých rukou, takže uvidíme, kam se pohne v dalších letech. A už to, že vlastně k tomu se dostaneme, Rust je jeden z nejžádanějších jazyků u programátorů, respektive u programátorů, kteří jsou ochotní odpovídat na nějaké diskuze, třeba na Stack Overflow a podobně, tak tam Rust začíná být velmi populární a některé jeho vlastnosti se hodí velmi na to, aby se používal třeba v oblasti vlastně dneska tak moderních mikroslužeb, kvůli jeho bezpečnosti, rychlosti, paměťovým nárokům a dalších věcech. Takže slajdy tentokrát nejsou dělané ve Vimu, kvůli tady vlastně tomu, aby to bylo kompatibilní tady s tím prezentačním systémem, který funguje perfektně teda, to je super. Jsou normálně psány v Markdownu, odkazy na ty prezentace máte na slajdech, můžete kdykoliv použít. Tak jo, začneme něco o programovacím jazyku Rust. Tady je logo Rustu, neplést prosím s logem hry, která se jmenuje Rust. Rust má tu nevýhodu, že za prvé je to normální anglické slovo a za druhý vznikla hra, která vlastně je docela populární, co jsem tak zjišťoval, takže se trošku špatně hledá na Google jako něco, co se týká jenom Rustu. Ale když napíšete Rust Language, tak jste většinou na správné straně. Horší je to třeba u jazyka Go, který je taky anglický slovo, taky je to název hry, ale ještě populárnější, takže tam je to trošku složitější ještě vyhledávat. Nic, tady je trošku obsah přednášky, nelekněte se, já to trošku zkrátím, mám tam nějaké ukázky kódu, ale možná je proběhneme jenom velmi rychle, a kdyby byly potom otázky, tak se vlastně vrátíme k těm jednotlivým ukázkám. V každém případě na začátku si něco řekneme o požadavcích, které dneska klademe na takzvaný produkční jazyk. Ty vlastnosti nebo požadované vlastnosti toho jazyka se hodně změnily v posledních 10 letech. A je to z několika důvodů, o kterých se zmíním. Potom něco o popularitě a rozšířenosti Rustu, což je důležité v podstatě v těch větších korporacích, řekněme, při hledání lidí, protože potřebujete jako programátory, potřebujete v podstatě hodně programátorů, protože se ty týmy mění, takže se ty HR týmy soustředí na jazyky, které jsou nějakým způsobem populární. Takže jakoby my se na to můžeme jako programátoři dívat trošku jako divně, říct, tohle je super, ale když nikoho nenajdete na tu práci, tak ten jazyk se moc nerozšíří. Potom si něco řekneme o charakteristických rysech Rustu, o některých, a trošku porovnáme Rust s C, C++, protože to je vlastně doména, kde ten jazyk Rust si našel svoji niku trošku. A porovnáme si to i s jazykem Go, protože Go je další vlastně ve stejné době, dá se říct, vzniklý jazyk, který se soustředí na mikroslužby a na věci související vlastně s webovými službami nebo prostě s webovými aplikacemi. Potom si ukážeme něco o Rustu. Pokud to stihneme, tak na konci bych chtěl se zmínit o správci balíčku Cargo, o vybraných balících, protože to je důležité, ten Rust jako jazyk sice perfektní, ale musíte mít k dispozici nějaké balíčky pro tu
činnost, kterou se snažíte nějak implementovat. Takže tady je na tom Rust, bych řekl, velmi dobře. Nějaké vybrané balíčky si zmíníme z různých oblastí, od databází přes zpracování dat až pro nějaké REST API služby. Možná se zmíním o WebAssembly, jestli budeme mít čas, a o rozhraní s Pythonem, protože se zdá, že kombinace Pythonu a Rustu je docela populární mezi programátorama, takže potřebují vlastně mezi sebou nějak ty aplikace, jak v Pythonu, tak v Rustu komunikovat. Takže jo, jaký máme požadavky na produkční jazyk v současnosti? Je to trošku jiné, než to bylo kdysi, kdy vlastně fungovaly desktopové aplikace a internet bylo neznámý slovo. Dneska potřebujeme, není to seřazený podle nějakých priorit, protože ty priority si určuje tým, popřípadě zákazník. Ale určitě vyžadujeme nějakou korektnost programu. Nestačí to, že programátoři odevzdají nějaký skript, který se někdy pustí, za nějakých okolností nespustí, chybí tam importy, nebo chybí třeba nějaké závislé balíčky, to dneska jako nechceme. A ideálně bychom chtěli, aby už ten zapsaný algoritmus byl zapsaný takovým způsobem, že už z principu bude korektní, což raz do určité míry podporuje psaní korektních programů. Potom udržovatelnost. To trošku souvisí jak s tím programovacím jazykem, tak i s nabídkou programátorů, programátoři, kteří ten jazyk umí nebo jsou ochotní se ho naučit. Já jsem mimochodem zažil projekty psané v dost obskurních jazycích, templatovacích systémech a takových věcí dělaných na koleně. Udržovatelné to nebylo, protože původní tým většinou odejde za ničím zajímavějším a kdo se o to má starat, když tomu ani neexistuje dokumentace. Takže udržovatelnost je důležitá součást dnešních aplikací, které musí přežít nějakou dobu a být rozšiřovatelné. Samozřejmě bezpečnost, na to nesmíme zapomenout, to je asi jasný. Stabilita celého ekosystému, to je taky důležité. Tady to je takový, ta stabilita ekosystému, tam jdou dvě věci proti sobě. My chceme, aby ten jazyk a ten ekosystém se rozvíjel na jedné straně, na druhé straně chceme, aby když napíšeme nějaký program, aby jsme ho za rok dokázali přeložit. Rust to řeší pomocí verzi a systému, tak bych řekl, že se Rust vyvíjí dost jako rychle a možná i chaoticky. Vlastně ten vývoj za prvé se stabilizoval, za druhé je jasné, že je udržovaná zpětná kompra majoritní verzi. Vývojářů pro ten jazyk, protože samozřejmě jdu psát věci, jsem psal i produkční žera, skoro nenajdu, takže si to musím udržovat. Pavle, mám obavu, že se sekáš. Nevím, jestli není nějaký problém s připojením nebo něco. Je to lepší nebo pořád ještě? Je to pořád docela sekavé. Dobře, já zkusím vypnout kameru. Teď je to... Slyšíme tě výtečně. Super, tak jo, zkusíme bez kamery. Já se omlouvám, to je zajímavé, to připojení používám normálně pro práci, ale no, je neděle odpoledne, tak asi lidi stavují filmy. Aha, pravděpodobně. Jo, takže nároky na systémové zdroje, to zrovna s tím souvisí trošku. Ono se to nemusí zdát, protože dneska máme obrovský výkonné počítače a v podstatě i smartfony jsou obrovský výkonné v porovnání s minulostí, takže by se mohlo zdát, že megabyte sem, megabyte tam nehraje roli, což je pravda pro tyhle koncové zařízení, tam si to za to zaplatíme, ale v kontejnerizovaném světě, kdy máte vlastně virtuální stroje, které běží někde, nebo virtualizované spíš, které běží třeba někde na AWS a podobně, tak tam si vlastně platíte za ty zdroje, které používáte. Takže tam neříkám, že se to počítá na každý megabyte, to určitě ne, ale gigabyte už hraje roli. Takže když budeme mít jazyk, který bude méně náročný na systémové zdroje, tak ve výsledku ušetříme. Říkám, netýká se to, když si někde v AWS nasadíte jednu, dvě aplikace, je to asi jedno, ale pokud už tam nasazujete spoustu mikroslužeb, které se ještě škálujou, tak vlastně za každý ten další virtualizovaný stroj se musí platit. Takže nároky na systémové zdroje pořád dneska platí a to se bavíme jenom o vlastně
vlastně třeba službách a mikroslužbách, ještě víc to platí samozřejmě v oblasti někde mikrořadičů. A na produkční jazyk, taky od produkčního jazyku očekáváme nějakou komunikace, nějakou možnost komunikace s dalšími mikroslužbami, protože pokud chcou vidět slajdy, tak tohle je část aplikace, no, to není aplikace, systému, na kterým vlastně teď pracujeme v Red Hatu. Jo, je to spousta obdelníčků, každý obdelníček je buď mikroslužba, nebo je to nějaký storage, nebo je to nějaká webová služba, nebo dokonce web. Takže jako dneska už se nedělají moc jako izolované aplikace, které se někde jenom pustí a oni běží, ale musí nějakým způsobem komunikovat. Takže od toho jazyka očekáváme minimálně to, že bude mít k dispozici knihovny pro ty komunikační formáty. Takže minimálně JSON nějaké, XML a podobně. Jo, to jako vyžadujeme, samozřejmě Rust to splňuje. Ale jsou jazyky vlastně novější, kde to nefunguje až tak dobře. Tak jo, něco k popularitě Rustu. Existuje několik metodik, jak tu popularitu měřit. Na prvním místě mám uvedený Tajobi index, a to z toho důvodu, že na něj každý nadává. A je to vlastně pravda, ten Tajobi index v podstatě nikdy nezveřejnil přesný algoritmus, jak měří popularitu nějakého programovacího jazyka. Mají tam různé výpadky, že třeba C-čko jeden jediný měsíc bylo méně populární asi o 20%, což je úplná blbost. Něco jim tam jako vypadlo a oni to měří na základě zpracování dat třeba z Google a z podobných služeb. Potom existuje PyPL, Popularity of Programming Languages, to je možná lepší, tam zjišťuje vlastně i jakoby víc metrik se tam zjišťuje a je to popsané a ten algoritmus je známý, takže si ho kdykoliv může vlastně otestovat a pustit. Na OpenHubu pro zaregistrované repozitáře se dá získat taky vlastně počet repozitářů, počet hvězdiček a další věci. A to je trošku jiná popularita. Na Stack Overflow existují každoroční dotazníky, kteří můžou vlastně vývojáři vyplnit. Napíšou tam něco málo o sobě, v podstatě z jaké jsou, řekne česky, domény, že jsme z Evropy, máme tolik let, pracujeme v téhle oblasti a používáme tyhle jazyky. Takže ten Stack Overflow je takový, je to docela zajímavý se podívat na výsledky těch dotazníků. Tak a vypadá to takhle. Tohle je výsledek z toho Stack Overflow. Maslow Language pro minulý rok vlastně, protože tohle jsou výsledky za minulý rok, tak vyhrál Rust ku podivu. Nebo ne ku podivu, já bych teda čekal, že vyhraje Python, ale ten je na druhém místě, takže vidíte, že vyhrál Rust a takové ty další jazyky, které se často používají, Java a dál, tak ty se umístily až o mnoho níž, což je docela dobré a něco to říká o tom, jak ten Rust vlastně by se mohl vyvíjet v dalších letech. Tak nejméně oblíbené jazyky, tady Rust neuvidíme, respektive je tam někde, ale úplně dole, takže jenom ukazuju tady ten začátek. Jasně, že to vyhrál Visual Basic for Applications, to je jasný. To vyhrává snad každý rok a zásluhně. A tohle je Most Wanted Languages, vlastně tohle jsou jazyky, které by se lidi chtěli naučit. To je tady zajímavý, Rust se umístil zase na předních příčkách, prostě na šestém místě, to je vlastně skvělý. A vypadá to tak, že v podstatě 10% vývojářů, kteří odpovídalo tady na tenhle dotazník, tak nějakým způsobem plánuje se ten Rust naučit. Což se jim možná podařilo, protože vlastně tenhle rok je takový trošku i určený pro to, aby se lidi učili v klidu nové věci. Takže i z tohle pohledu ten Rust vypadá velmi slušně, nebo jeho pozice vypadá velmi slušně. Já k tomu ještě dodám jednu věc. Uvádí se, že vlastně každých 5 let se zdvojnásobí počet vývojářů na světě. Což je úplně vlastně šílený číslo, když si to uvědomíte. Vlastně vůbec nezáleží, nebo skoro nezáleží na tom, co děláme teď, jako my všichni, jako všichni vývojáři na světě, protože za 5 let tady bude úplně stejná, ještě jedna skupina lidí, kteří prostě budou umět něco, co se naučili ve škole, nebo co se naučili vlastně, ti lidi tady ještě nejsou vlastně na tom trhu. Jo, takže to je jedna z věcí, proč se třeba tak moc rozvíjí webové technologie nebo mění webové technologie, protože každých 5 let tam přijde někdo nový a znovu objeví kolo. A tady u těch jazyků typu Rust, kde ho vytváří lidi, kteří opravdu něco ví o bezpečnosti, o typových systémech,
tak tady je dobrý vědět, že aspoň 10% lidí nebo 9,5% lidí se snaží nebo plánuje se ten naraz naučit, což je super. Žádný jazyk nebude mít 100% nikdy. Jo? A když se dostanete naraz do první desítky, tak by to bylo, já si myslím, že dobrý. Tak rozšířenost rastu, trošku další statistika, tohle je ten Pipl, výsledek Piplu. V podstatě jsem ten slide vytvořil minulý týden, takže vidíte, že raste tady na 16. místě a pořád roste. Jo, je tam několik jazyků, které rostou. Jo, Go, Rust, Ada, ku podivu, Lua a tak dále. A potom jazyky, jejichž popularita klesá, což třeba u Perlu je asi jasné, u Groovy v podstatě taky, tam začal Kotlin a Scala, takže tam to taky klesá. Ale Rust pořád je na dobrém místě a pokud má share kolem procenta, tak si myslím, že někde ke 2% by to jít mohlo příští rok. No a tady je popularita Rustu s jazykama nebo z OpenHubu. OpenHub ten si nehraje na to, že se dívá do nějakých search engineů. Nic takového. OpenHub se dívá na repozitáře a které jazyky jsou opravdu v těch repozitářích používané. Takže tady já jsem vybral překládané jazyky, které trošku jsou ze stejné niky jako Rust. A je tady vidět, že C kontinuálně klesá. C++ z nějakého důvodu, to nechápu, zůstává na stejné úrovni, ale možná za to může ta vlastně nový standard C++. Go a Rust, ono to tady není vidět, bude to na nějakém dalším slajdu, kontinuálně rostou. Pomalinku, pomalinku, ale rostou, dělají si to svoji uživatelskou základnu. A tady ještě na poslední slide, který se týká tady nějaké statistiky rozšířenosti jazyků, to je ten Taiobi index a jak Rust prostě klesal v průběhu let. Říkám, tady tu metodiku nikdo neví, jak přesně funguje, takže tomuhle bych moc nevěřil. Možná bych věřil trendu, ale ne konkrétním těm číslům. Tak, charakteristické rysy rasu. Už se dostáváme trošku k tomu vlastnímu jazyku. Já doufám, že to je vidět ten slide. Ten Rust je odvozen z několika dalších jazyků. Samozřejmě trošku syntaxi je odvozený z té Cčkové rodiny, ale to není tak důležité, jako to, že tady někde na začátku toho vývoje Rustu je jazyk ML. Ten jazyk moc není známý, nebo asi teda není u nás známý moc, nebo minimálně se o něm nikde neučí, ale to je velmi důležitý jazyk, protože tam vznikly typové systémy, které se potom používají, nebo podobné typové systémy, které se používají v Haskellu a právě v Rustu. Je to nějaký silný typový systém a já o tom jazyku ML musím něco napsat, protože opravdu jako dneska je neznámý nebo relativně neznámý, ale má velký vliv na vývoj programovacích jazyků. Možná i větší než nějaký Algol třeba. Takže Rust vznikl nebo vzal si nějaké vlastnosti ze Schemu, z Haskellu a právě z toho jazyka ML a samozřejmě z té Cčkové větve jazyků. Což znamená, není to úplně něco nového, ale je to postavené vlastně na známých věcech, které se dalším způsobem rozšíří. Takže cíle Rustu, proč vlastně Rust vznikl, je na prvním místě tvorba bezpečných aplikací už ze zápisu toho algoritmu, pokud ten algoritmus bude přeložitelný překladačem, by mělo být jasné, ne, že ten algoritmus je korektní, to nemůže nikdo zaručit samozřejmě, ale že ty operace, co se tam provádí, jsou typově a paměťově bezpečné. To vlastně Rust umožňuje. Potom Rust je navržený tak, aby umožnil paralelní běh části aplikace, v podstatě podporuje práci s vláknama, což je taky dneska důležitý. Výkon aplikací psaných v Rustu je srovnatelný s C, C++, někdy překonává, někdy ne. Záleží samozřejmě na těch benchmarcích. Ono o těch takových těch mikrobenchmarcích se říká, že oni vůbec netestují to, co umí překladač programovacího jazyka, ale testují nebo ukazují, kolik času někdo věnoval vytvořením toho benchmarku. Jo, což je pravda. Když se podíváte třeba na to benchmark game, tak tam vidíte úplně šíleně optimalizované algoritmy, které by nikdo nenapsal jako normálně a nikdo by nedal do produkce. Vyloženě jsou psány jenom proto, aby se ukázalo, že ten daný jazyk je hodně výkonný.
ale u Rustu i u reálných aplikací ten výkon je srovnatelný s C-čkem a s C++, což je i důvod pro to, proč Mozilla vlastně Rust, nebo jeden z důvodů, proč Mozilla Rust používá, nebo začala používat vlastně ve Firefoxu přímo. To je taky důležitý, cílem byl překladač s rozumným chybovým hlášením. To se hodí, hlavně když v Rustu začínáte, dostaneme se k tomu, tak jsou důležitý chybový hlášky, aby dávaly smysl, aby to nebylo tak, že, by vám, že zapomenete středník a prostě ta chyba se identifikuje nebo najde někde o 1000 řádků níž, což jako úplně je běžný třeba v jiných jazycích. A co je zajímavé, Rust současně nízkorovňový a vysokorovňový jazyk současně, což je trošku problém, těžko se ten Rust jakoby prodává lidem, protože já když řeknu někomu, jo, Rust má výkon srovnatelný s C a C++, tak mi někdo může říct, ale já používám Python, já výkon jako nepotřebuju, já prostě potřebuju nějaký jednoduchý jazyk na práci. A naopak, jo, když někomu řeknu, jakože to je vysokorovňový jazyk, tak mi řekne, jo, ale já si to v C napíšu pěkně se všema optimalizacema, což do určité míry je pravda, ale opravdu ten výkon toho Rustu je srovnatelný. Existuje spousta benchmarků. A autoři Rustu se poučili z chyb, které najdeme v C, v C++ a například i v Javě. Je tam toho spousta, co v těchto jazycích se prostě dědí, aniž by se o tom moc přemýšlelo a dělá to problém. Jo? Takže jako samozřejmě Java a její null pointer exception, to je úplně super věc. Hlavně, když se to objeví na produkci, což by ani nevadilo na produkci. Ale hlavně, když se to objeví, když to demujete zákazníkovi v tu chvíli. Tak tam s tím je samozřejmě problém. A toho je víc jako v Javě, ale Rust tohle řeší trošku jiným způsobem. Jinak Rust je multiparadigmatický. Nedá se říct, že by to byl objektově orientovaný jazyk čistě. Není to čistě funkcionální jazyk, ani čistě imperativní. Je to prostě jazyk, který je určený pro reálné použití. Je dostupný pro všechny dnes zajímavé systémy, samozřejmě včetně Linuxu, proto o něm povídám. Dneska podporuje relativně velké množství architektur procesorů, já říkám relativně, oproti C nebo C++ je to množství architektur menší. V podstatě tady nenajdeme žádné 8-bitové mikrořadiče, což asi dává smysl, tam ten runtime toho Rustu přece jen je paměťově je náročný ne na paměť operační, ale na paměť ROM. Existuje ale Rust pro MSP 430, což je 16-bitový mikrořadič, takže jde to pro některé mikrořadiče, když se tomu dá hodně času, tak se dá vytvořit překladač nebo cross překladač a bude se to až se rozšiřovat. Co je asi důležitý, kromě takových těch klasických, řekněme PC architektur, jsou podporovány v podstatě všechny ARMy, od ARMy Cortex, jo, od M0 až pro ty vysoké M7 a tak dále. Takže i na jednoduchým ARMu, který se dá koupit dneska už za pár korun, nějaký M0 nebo M1, tak se dá vlastně na něj překládat programy psané v Rustu. Současná verze Rustu je založena na LLVM, což jsou v podstatě skoro všechny překladače, kromě Go. A přes MScriptem se dá překládat i do WebAssembly, což je technologie, která se možná začne ještě víc rozšiřovat. Tak, nějaký další charakteristický rysy. Tady ty slidy blbnou, to se omlouvám. Podporuje Unicode řetězce, což dneska potřebujeme. Jeden z mála jazyků společně s Go, který to vlastně umí od začátku a umí to dobře. Rozdíl od Javy, která používá ty 16-bitové páry znaků, to se nehodí skoro na nic. Jazyk umožňuje odvození typů proměnných, takzvanou type inferenci. Hodí se to, ukážeme si to v nějakém příkladu. Je to něco podobné jako v Go, napíšete jméno proměnné, rovná se hodnota a z té hodnoty se zjistí typ té proměnné a už se potom udržuje. Takže je to něco jiného než v Pythonu, kde je dynamické typování, tohle je jenom odvození typu proměnné na začátku. Současně má striktní typovou kontrolu, opravdu striktní, jak používáte datové typy a souvisí to i s pattern matchingem. K tomu se dostaneme. Má něco jako OOP, založený na strukturách a traitech, nemá klasické třídy,
což nevadí, protože OOP jako termín nikdo přesně nespecifikoval, takže řekněme, že Rust to umožňuje práci s objekty, akorát nemá něco jako 3D, ale není to potřeba. Potom Rust podporuje takzvaný životní cyklus hodnot, dostaneme se k tomu. Má semantiku copy a move. V podstatě, když máte nějakou hodnotu, neříkám proměnou, ale přímo hodnotu, tak v podstatě ta hodnota má nějakého vlastníka, nějaký kód, nějaká část kódu tu hodnotu vlastní. A ten vlastník je vždycky známý už při překladu a umožňuje nám to vlastně uvolňování paměti. Nedělá se v Rustu to, že by se jenom někam ta hodnota předávala jenom ukazatelem, protože jak tohle uděláte jako klasickým ukazatelem, tak ztratíte vlastně informaci, kdo tu hodnotu má a kdy se může uvolnit z paměti. Z toho důvodu vlastně třeba v C-čku si musíte paměť uvolňovat sami. U vlastně globálních proměnných, po případě u proměny, kde se předávají takhle ukazatelem, a vede to k problémům, protože jako u větších aplikací se v tom samozřejmě vývojáři ztratí. Tak, raz má pattern matching, tomu se dostaneme, a funkce jsou plnohodnotným datovým typem, což umožňuje vytvářet lambdy, v Rustu lze vytvářet uzávěry, closures, což se taky hodí, a vlastně s funkcemi se pracuje velmi, velmi dobrým způsobem. Vlastně tím říkám vlastně, že Rust podporuje funkce, na rozdíl od Javy, kde vlastně funkce byly přidané až vlastně hodně později. Tak jo, Rust versus C, C++, tak syntaxe Rustu je částečně od těchto jazyků odvozená. Co je důležité, můžeme využít existující ekosystém. Přes FFI můžeme volat hotové C knihovny, C++ taky, ale tam kvůli tomu, že ty jazyky jsou trošku odlišné, C++ objektově orientované a tak, tak je to trošku problematické, ale v podstatě všechny jakoby nativní knihovny, které máte třeba v Linuxu nainstalované, tak se dají nějakým způsobem z Rustu volat a většinou velmi jednoduše. Existuje dokonce i projekt Corot, který vlastně překládá stečka do Rustu, nebo transpřekládá. To není překládač, ale transpřekládač nebo transpiler. Tak tady je porovnání teď Rustu s Go, napřed jejich použití v reálných repozitářích. Oni jsou na tom, dá se říct, stejně. Rust tady na konci je vidět, že roste tady koncem roku. Podle mě ty jazyky se dostanou někde na 4-5% jako celkového použití, což je super, protože v těchto jazycích ty programy bývají menší než v C nebo v C++, takže se to taky by se nemělo úplně takhle porovnávat jenom počtem řádků, ale jakoby ty jazyky rostou, určitě nestagnují. Takže hodně lidí, včetně mě, porovnává Rust s Go. Nejsou to úplně přímí konkurenti, protože Go třeba používá úplně jiný typový systém, jinak pracuje s pamětí, v Go vlastně je automatická správa paměti. A když to říkám, tak ona je teda úplně jiná než v Javě, takže v Go s tím nebývají takové problémy. Ale ty jazyky jako interně vypadají jinak. Jo? V Go spousta věcí chybí. Jo, generické datové typy tam nejsou, generické metody. Nic takového se tam nedá rozumně zatím udělat. I zpracování chyb je trošku jiné. Ovšem oba ty jazyky, Rust i Go, mají nějakou společnou snahu, a to je vyřešení problému C-čka. Jo, bezpečná práce s pamětí, to je hlavní. Rust vlastně a vlastně i Go umožňuje mnohem bezpečnější práci s pamětí. Dneska je to nutnost. Dneska opravdu, jestli někdo z vás dělal nějakou větší aplikaci v C-čku nebo v C++, já myslím větší jako typu Firefox, tak tam prostě vždycky se nějaká paměť neuvolní. Jo? Je to složitý, protože ten ownership se v těchto jazycích těžko dělá, a kdyby to chtěl člověk dělat pořádně, tak to už je lepší, si myslím, to třeba přepsat do Rustu. Jo, další problém C-čka, vícevláknové aplikace, to je klasika, řetězce, že jo, v C-čku v podstatě řetězce nejsou, až na řetězcový literáry, spousta chyb, které jsou v reálných kódech, typu buffer overflow a tak, většinou souvisí s nějakou práci s řetězci.
a výjimečné stavy a jejich detekce. Go a Rust tenhle problém řeší a každý úplně jiným způsobem. A klasické C, to znáte, textová makra, která se expandují, ale jsou to vyloženě čistě textová makra. Go to neřeší, Rust to řeší svým systémem maker, který je vlastně jako mnohem, mnohem lepší a má tam méně chyb, nebo méně chyb může nastat při expanzi těch maker. Oba ty jazyky, Rust i Go, nabízí překlad do nativního kódu, mají podporovaný ekosystém, což je dnes prakticky nutnost. Takže v Go to z začátku nebylo. V Go se těžko používali cizí balíčky. Dneska se přechází na ekosystém okolo GoMods, takže dneska se to zlepšilo v určité míře, ale v Rustu Cargo, to teda musím říct, že Cargo je lepší. Má spoustu věcí. Můžete vlastně u verzi balíčku říkat, jestli to fixuje nějakou chybu, transitivní dependence, řešit rozumným způsobem a další věci. Takže tohle je v Rustu vylepšené, v Go to v podstatě už z principu toho GoMod vlastně moc nejde. No a teď jedná se úplně o konkurenty. No, Rust podle mě míří spíš na vývojáře, kteří dělají spíš na nižší úrovni programovat, myslím na nižší úrovni, jakože jsou blíž k hardwareu, takže na vývojáře C-čkaře, C++aře nebo ti, co používají jazyk D a Go, co to je zajímavé, jakoby na Go přechází spousta programátorů z Pythonu z nějakého důvodu. No to se i tvůrci Go vlastně docela diví, že zrovna Pythonisty přechází na Go a ne C-čkaři. Takže je vidět, že Go asi těm C-čkařům nemá za stolik co nabídnout. A to přeskočím, slidy máte k dispozici. Jinak vybrané společné jazyky Go a Rustu. V podstatě to je zajímavé. Jsou podporovány společnostmi, které soutěží na poli browserů. Go je od Google, že jo, Rust od Mozilla. No, není úplně od Mozilla, ale je podporovaný Mozillou. Oba ty jazyky překládají do nativního kódu a buď se používá statické linkování, to znamená, vytvoří se jeden spustitelný soubor, který můžete hned použít s minimem závislostí, anebo normálně dynamické linkování. A oba ty jazyky mají lepší chybové zprávy překladačů než třeba v C++, když uděláte chybu v šabloně. Jo. Já to tady přeskočím, slajdy jsou k dispozici. Já už jsem zmiňoval nějaké benchmarky, tak rychlost přeložených aplikací. U Go používá vlastní překladač, který je velmi rychlý, opravdu rychlý. Tam i velké aplikace, třeba pro OpenShift, co vlastně tady děláme, tak se překládají v řádu sekund bez žádných mezistavů, prostě se to přeloží tak jako v řádu sekund. Ovšem ten kód není tak optimalizovaný, ten strojový kód výsledný. V Rustu ten má pomalejší překlad, a to násobně pomalejší, ale umožňuje optimalizace a umožňuje spoustu kontrol chyb, který uděláte v tom programu. Takže to je daň za to, že ten překladač je jako úplně jiný interně. Já víc informací získáte tady na těchto odkazech. Jo, říkám, slajdy jsou k dispozici, takže není problém. Tak další význačné vlastnosti Rustu. Komunikace s překladačem. Dneska chybová hlášení by měla být přesná a obsahovat nápovědu, protože ten překladač není pan učitel, který jenom říká, ty jsi tady udělal chybu, nebo ty jsi udělal chybu, zkusí ho najít a potom já ti řeknu znovu, jestli uděláš, nebo jestli máš jinou chybu. Ten překladač by mohl být takovej jakoby lepší a napovídat. Jo, ne všechny programovací jazyky to dodržují. Tady, když si podíváte na ten odkaz, tak tam uvidíte, jak se vytváří nejdelší chybové hlášení v C++ z nejméně řádky kódu. Jo, takže to rastuje to trošku jinak. Vypadá to takhle. Tady je vlastně nějaké chybové hlášení. Když se nepodaří, nebo když předáváte někam proměnou, tak Rust napíše, odkud ta proměna se předávala, přesouvala, kam,
a proč to nastalo. Nebo já tady ukážu ještě lepší příklad. Tohle je příklad, který obsahuje začátečnické chyby v programovém kódu. Jo, vypadá to, že to někdo psal v Rustu, zkoušel vlastně viděl nějaký program v Rustu, zkoušel si napsat něco podobného a udělal nějaké chyby. Jo, tady ta parametr je trošku jinak definovaný, než se v Rustu dělá. Print line, to je makro, to by mělo tisknout řetězce, ne celou číselnou hodnotu. Tady asi chybí středník a tak dále. Takže jsou tady minimálně tři chyby a Rust na to zareaguje velmi rozumně. Ono to teda vypadá jako zmatečně, ale když se na to podíváte, tak on vám řekne, kde je ta chyba, jo, co vlastně očekává, a ještě vám napíše, proč asi nastala. A napíše to úplně přesně. Napíše, co máte dělat, že máte napsat identifikátor dvojtečka typ. Jo, takže to je úplně super. A tyhle chybové hlášky vlastně opravdu jsou na velmi dobré úrovni. Nebo tady. Jo, tady napíše sice unexpected token, že na dalším řádku je volání funkce, ale jako ví, kde ta chyba je, že tady chybí středník, tak to tam přímo jako takhle napíše. No, nebo tady vlastně ta poslední chyba, snažíme se tisknout vlastně celé číslo a ne řetězec, tak napíše nejenom, kde ta chyba je, což je dobrý, ale i jak se dá opravit. Jo, takže nemusíte vlastně hledat, jak se tisknou třeba celá čísla, nebo jak se tiskne prostě něco jiného než řetězcový literál, přímo vám to tady nabídne. Všechny ty chyby se takhle vypíšou, jo, ty barvičky se nepřidával, to překladač takhle dělá. Takže to je rozumná věc. Já tady přeskočím, protože jsme se zase, nebo jsem se zase zakecal. Odvození typu, to je poměrně pěkná vlastnost. Tady si všimněte, vytváříme nějaké proměnné. Další proměnou, do které přiřazujeme hodnoty vynásobení tady těchto dvou proměnných. Neuvádíme tady nikde typy těch proměnných. Ty se odvodí automaticky, když to ten RAS necháme udělat. A on si zjistí, že to jsou normálně celá čísla a takhle ty proměnné nadeklaruje a potom si kontroluje vlastně ty typy. Takže tohle je dobrá věc a v podstatě ty programy v Rustu někdy, když je budete psát tímhle způsobem, tak se trošku jako zápisem podobají programům psaným třeba v dynamicky typovaných jazycích, i když ten typový systém interně je úplně jinačí. Tak, v Rustu najdeme typ option, datový typ option, a ten nahrazuje koncept null. Jo, koncept null, ten není, to jsme si říkali, tam třeba u té Javy, je to problematický rys toho programovacího jazyka. Proč vlastně ten null se používá? Tak buď to znamená neznámá hodnota, nebo to může znamenat nějakou chybu. Pokud to má být neznámá hodnota, tak se právě používá ten typ option. A vypadá to takhle. Máme tady nějakou funkci div, která má vydělit dvě čísla, jenže dělení nulou řekněme, že nebudeme podporovat, nebo že prostě nechceme dělit nulou, takže nebudeme vracet další celé číslo, ale budeme vracet něco takového, option i32, což znamená, že ta hodnota buď existuje, nebo není. Sám nebo nan. Když ta hodnota existuje, tak se vrací tímto způsobem. Tady se mimochodem nemusí psát return, protože celý to if vrací hodnotu, což je taky docela dobrá věc. A nebo vracíme nan, pokud by mělo dojít k dělení nulou. A normálně s tím můžeme pracovat. Takže to je typ option, velmi často se používá právě pro tyto účely. Existuje ještě typ result, který je trošičku podobný, ale ten se používá ve chvíli, kdy nějaká funkce nebo metoda může vrátit chybu. Takže tam se buď vrací hodnota nebo chyba. A vypadá to takhle. Tady řekněme, že vracíme typ result a buď je to celočíselná hodnota, nebo je to řetězec, toho se nelekněte, tady toho static setter. Tohle je řetězec, no, řetězcový literál, kterým se dá pracovat. Takže tahle funkce buď vrátí výsledek dělení, anebo chybu divide by zero. To OK a error, to jsou vlastně ty hodnoty, které můžou být v tom typu result. A normálně se s nimi dá vlastně dále pracovat. Tohle se začíná teď prosazovat i v dalších jazycích. V Javě to můžete vidět. Proč? Protože se něco podobného dá dělat, když děláte vlastně streaming, když děláte stream z nějakých postupných kroků. Tak tam se nedají psát moc ify nebo nějak vyhazovat výjimky. Tam je lepší pracovat s něčím takovým jako typ option nebo result. Možná pokud znáte Haskell, tak tam je maybe typ, tak to je něco podobného.
Tak a tady je ukázaný takzvaný pattern matching. To je tady ta klíčové slovo match. Tím vlastně zpracováváme výsledky toho dělení. A tady je vidět, že vlastně je to něco jako switch, dalo by se říct. Akorát s tím rozdílem, že tady musíme všechny hodnoty, které mohou nastat, tak na všechny musíme nějakým způsobem reagovat. To si zajišťuje překladač. Tohle je něco, co mě třeba chybí hodně v Go, tam nic takového není. Jo, že tam můžete dát if něco, fajn, else něco jiného, ale když to else vynecháte, tak to jakoby projde. Takže tohle v Go chybí, raz tohle má a velmi, velmi dobrá věc, která dokáže odhalit spoustu potenciálních problémů v kódu. V podstatě dokáže to odhalit z toho, že může nastat nějaká situace, kterou my nějakým způsobem na ní nereagujeme. Jo, ten result se dá použít při výpočtech, já to přeskočím, ale normálně s tím result se dá pracovat. Tak, další věc, práce s anonymními funkcemi, ty se dají zapisovat nějakým takovým způsobem, je to něco jako lambdy v podstatě, a můžete s nimi pracovat. Jo, tady ten kód vypíše vlastně druhou mocninu čísel od 0 do 10 a potom u lichých čísel napíše, že jsou lichá. No, takovýmhle způsobem se s tím dá pracovat velmi rozumným kódem, bych řekl. Není tam nic šíleného. Tak další, já to tady přeskočím, já to ukážu přímo na kódu. Tady je třeba příklad, velmi jednoduchý, psaný v Rustu, který vypíše tabulku faktoriálu. Vždycky vypíše hodnotu třeba 1 a faktoriál té hodnoty. Jo, takže 1, 1, 2, 2, 3, 6 a tak dále. Použije se tady funkce vyššího řádu fold, funkce fold a tady nějaká lambda, to znamená anonymní funkce. Jo, i takovýmto způsobem se dá vlastně v Rustu psát programy, protože funkce jsou plnohodnotné datové typy, tím pádem existují funkce vyššího řádu, to znamená funkce, které akceptují jako parametr jinou funkci a můžou vracet funkce. Vypadá to divně z začátku, ale umožňuje nám to psát vlastně takhle funkcionální kód, který je poměrně krátký a obecně může být velmi rychlej. Tohle zajímavé, Rust umožňuje práci s nekonečnými sekvencemi. Tady to jedna tečka, tečka je nekonečná sekvence. 1, 2, 3, až to někde přeteče. Takže dalo by se říct nekonečný počet hodnot, ale dá se s nima pracovat, s těma sekvencema. Můžeme třeba vyfiltrovat jenom sudý hodnoty, můžeme z té nekonečné sekvence vzít prvních 10 hodnot, které tam zůstanou, to znamená 2, 4, 6 a tak dále, a můžeme je sečíst. Takže to, co třeba umí jazyk Clojure velmi dobře, tak je podporovaný i v Rustu. Velmi vysokourovňová, bych řekl, funkcionální konstrukce. Tady ukázal nějaký pattern matching, to už jsme si ukazovali, ta nejjednodušší varianta. Musíme reagovat na všechny hodnoty, to znamená na všech 4 miliard hodnot, které můžou nastat. No jak to udělat? Existuje tady takový speciální případ podtržítko, který řekne fajn, když ta hodnota není 0, 1, 2 nebo 3, tak udělej tady tu poslední větev. Ale to tam musí být v podstatě vždycky napsaná. A tohle je nejjednodušší varianta. Tady je varianta složitější, kde je ukázaný vlastně zápis OR, že chceme reagovat stejně na hodnoty 1, 2, na víc hodnot, a dokonce se tady dá napsat něco jako typ range od 10 do 20, tady pomocí těch tří teček. Takže to je nějaká složitější konstrukce pattern matchingu. Existují ještě mnohem složitější a ten pattern matching je jedna z věcí, která v tom Rustu se velmi podařila. Řekl bych, že tohle je velmi dobrá věc, která tam je. Tak na co narazíte v Rustu určitě je takzvané vlastnictví objektů. Existuje semantika move a copy, jak jsem říkal, ten objekt nebo nějaká hodnota vždycky musí patřit konkrétnímu kódu. A ten kód se jí může zbavit tak, že předá tu hodnotu jinam, nebo ten kód skončí a tím pádem hodnota přestane existovat a může se odstranit z paměti. Jo, to je něco podobného jako vlastně v C++ RAII, tak to funguje vlastně velmi, velmi podobným způsobem. Tady se to hlídá v Rustu, nemůžete vlastně mít víc vlastníků nějaké hodnoty, vždycky musí být jenom jeden. Hlídá se tam, jak se to řeší u vícevláknových aplikací a podobně.
Jenom do toho Jenom do rychle toho rychle skočím, skočím, že nás že nás malinko tlačí čas. jo, končíme, jo, tak jo, tak velmi, velmi rychle teda. Správa Jasně. paměti, správa paměti samozřejmě v RASTu je řešena. Můžete alokovat na haldě objekty pomocí boxnew, tak se alokuje na haldě, s tím, že se nemusíte starat o uvolňování, protože vlastník toho objektu ví, kdy končí jeho život a v té chvíli uvolní ty objekty sám. Existuje něco jako RC, což je počítání referencí, objekt, který má čítač referenci, když dosáhne nuly, tak se odstraní, takže taky můžete použít. Velmi stará věc, která tady je 60-70 let, ale může se použít. Příklad přeskočím. Něco podobné je ARC, to je taky počítání referencí, ale atomický, takže obecně pomalejší přístup, ale umožňuje možnost přístupu k tomu objektu s víc vláken. Tak a já přeskočím. Já jsem věděl, že to nestihnu. Já A tak, ale přeskočím. prezentace je dostupná, Prezentace je takže možná. dostupná, můžete se. Jo, tady mám něco o testování, to je velmi vlastně důležitá oblast, čím dál tím víc. Jenom něco o správci balíčku Cargo, ten je vlastně dneska součástí Rastu, umožňuje vytvořit kostru nového projektu, pracovat, vlastně stahovat si projekty, které na tom závislí, spouštět jednotkové testy, spouštět benchmarky. Můžete používat centrální registr zaregistrovaných knihoven, publikovat ten vlastní balíček na Crates.io, což je vlastně webová služba, kde ten balíček můžete publikovat. Řeší se tam i věci ohledně bezpečnosti. Když se najde chyba, tak se to správně napíše do té verze toho balíčku, takže hned budete vědět, že používáte balíček s bezpečnostní chybou a podobně. Takže používá se na to příkaz Cargo. Tady jenom statistika existujících balíčků. Dělal jsem to začátkem tohoto týdne. 49 tisíc balíčků existuje a je k dispozici a tohle je počet downloadů. Ty asi nic neříkají, protože to dělají nějací roboti, stahujou a při CI a tak dále se používá samozřejmě downloady, ale 49 tisíc balíčků není málo, protože jsou velmi kvalitní a většinou se neduplikují. Tady je jenom ukázka, jak vypadá Cargo TOML. TOML je formát souboru, vypadá to trošku jako Inifily, ale Inifily mají spoustu problémů, takže tomu ty problémy řeší. A takhle se vlastně definuje, jak vypadá ten váš balíček. A můžete používat příkaz Cargo na spuštění, Cargo build spustí ten balíček, druhý Cargo build už nic nedělá, protože ví, že už je přeložený, takže už jenom nepíše to compiling. Můžete spustit ten váš program, spustit jednotkový testy a tak dále. Takže já se omlouvám, já jsem tam hezky hodně, sleduji nějakých 90, ale to já tak mám vždycky, no, tak to se omlouvám. A já si myslím, že pro takový ten dojem, třeba pro mě, je to určitě vhodný vstup a vhled do toho jazyka. Pokud máte nějaké otázky, připomínám, můžete psát tady do chatu. Zároveň nezapomínejte, že přednášky můžete hodnotit na webu. Je to výborná zpětná vazba jak pro nás, pro organizátory, tak i pro přednášející. Takže co použít na lokální cache balíčku pro firmu? Ptá se JM. Já popravdě nevím, protože my, co buildíme, tak máme normálně CI jako veřejný. Jako Red Hat je v tomhle trošku jako divná korporace, protože spousta kódu je veřejná. Takže my si to nemusíme řešit. A opravdu nevím, no, to tady tohle. Vím, že se to nějak řeší, jo, něco jako máme even, ale opravdu netuším. Tak, jak to teď vypadá s budoucností Rastu? Jo, no já jsem to trošku říkal, je tam trošku problém jako z Mozilla Corporation, že oni mají vlastně teď problém vlastně s financováním, takže spoustu projektů vlastně zarazili nebo jsou v takovým jako divným stavu, ale Rast je teď řešený vlastně komunitou, je to komunitní projekt, všechny novinky, které by v Rastu se měly, nebo měly by být přidávány do Rastu, tak se řeší
formou něčeho jako RFI, jo, takže tohle bych se nebal, nebál bych se toho, že raz dopadne podobně jako Delphi, že prostě Delphi bylo vlastně jednou firmou, ta s ním skončila a prostě konec, nebo jako klasický Visual Basic 6, na kterých spousta firm postavila kód, já vím tady v Česku, a prostě Microsoft přestal podporovat a ty aplikace končí, jo, nebo se nějakým způsobem musí virtualizovat. Tohle se nebojím. Já si myslím, že Rust jako nikdy nebude jakoby na vrcholu popularity. Nikdy to nebude jazyk jako Python, kde by, že by se to učilo jako první programovací jazyk a tímhle způsobem by se používal. To asi ne, protože přece jen ten vývoj se posunul jinam, nebo vývojáři se posunuli jinam. Vždycky tady bude jakoby ten low-level kód, kde ten Rust je super, to si myslím, že je jeden z nejlepších jazyků a konečně je do té dvojice C++ něco jiného přišlo. Ale jako programování dneska se trošku přesouvá už pro lidi, ani co nejsou programátoři. Je to vidět na jazycích R a Python. Jasně. Jetro má takovou prozbu. Nemohl by pan Tišnovský přednášku nahrát celou, dát jí někdy k dispozici? Rád bych jo? někdy slyšel i konce jeho přednášek. Jo, no. Klidně. Já teda to neumím takhle mluvit, jako když tam není nikdo na druhé straně, ale můžu to zkusit. Jako, ne, jo, určitě. Třeba se najde dobrovolník, který vás bude poslouchat. Já bych to určitě vydržel celý den. Každopádně děkujeme za přednášku. Bylo to velmi zajímavé a poučné, jako vždy. A jestli teda máte ještě nějaké otázky, přání, stížnosti, tak je pište do chatu. Připomínám, hodnocení přednášky pana Tišnovského můžete provést v programu, kde je na to samostatný odkaz. Prezentace bude nahraná také v programu. A je tady aj. A je i na jeho stránkách tisnik.github.io. Myslím, že máte i otevřený GitHub repozitář se všemi příklady, takže se to vždycky dá nahlédnout. Tak jo, děkuji moc a Pavel Píša nabízí Big Blue Button místnost na ČVUT. Tak to už asi necháme na jindy. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit za rok na viděnou nebo aspoň naslyšenou. Taky děkuju.